Toto video vám přináší AppGallery. I tento měsíc si pro vás v AppGallery připravili speciální slevovou akci na Battle Pass a Pointsback akci. Od 1. do 24. března máte možnost využít 30% slevový kupon při nákupu Battle Passu. Navíc 10% z ceny nákupu se vám vrátí do vašeho balancu v podobě Huawei Points. Jeden Huawei Point rovná se jedna u jedné vaší lokální měně. Pro více informací, případně pomoc, navštivte support Discord, který naleznete v popisu videa. Tam také naleznete vše potřebné informace o akci. Děkuji AppGallery za sponzorování tohoto videa a my pokračujeme. Uh, takže se teda podíváme na nový videjko. v 2 uh, na e eventy, kamufláže, attachmenty bla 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 na to. No, uh, Kamovrstě. Xerox PPG. Takže legendárka na Bata. Legendárka na BZ to, což je prostě tak strašně ugly, já nevím, proč, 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 proč. Kamo, doslova, každá čínská desítka tak má nějakou čínsky tematickou legendárku. Prostě tohle to má kapříka, 113 má dvě legendárky, které jsou čínsky tematický, 121 taky, a VG prostě, hm, tak dáme na to prostě. Kamo, to je na, te, na skóremu, ne? Nebo prostě, jak se to tam, tam jmenuje. Pětka, kolektor, a prostě to je doslova ono. Why? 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 No, takže, e, reálně ještě, ještě, že jsem si udělal tu čtyřicítku na tom vz protože není šance, že tak od tady to koupím někdy. Fak jako ne, hochu. No jo, animace. t 95 prostě jakoby proč? Já nevím, tady je dobrý jako nápad s tou sítí a proč je to zas takhle jako, proč to má komíny? Co to je? Borisik má actually mega dobrou legendárku, podobně jako grill. Tohle je prostě nás na růčko, prostě why? Vegečko, proč tohle? Proč? Prostě, kamo, proč? Já tomu nerozumím, absolutně ne. Protože hnedka v zápětí tady bude prostě fakt pěkná legendárka na 34, kterou si koupím, i když nehraju 34, protože tady to kamo vypadá actually dobře. A klidně za ní utratím třeba 3000 goldů. Ale prostě... Já nevím, kamo, mě se nechce věřit tomu, mně se nechce věřit tomu, že tady ty denk kamufláži vydělávají VGčku víc, nebo se prodávají víc, než ty historický. Akorát teďka na, akorát teďka, myslím si, že to bylo na, uh, myslím si, že to bylo na VG, uh, na VG tom Instagramu, tak tam byl právě příspěvek uh, nějak jako o těch kamuflážích a, Bo tady, uh, Jinak to taky pak bude v tom videjku, plánuje se teda nová e, desítka československá, vzor 55, který světe div se nebude mít zásobník, takže ten tank prostě absolutně postrádá smysl, ale bude mít nějakou novou mechaniku, která zatím není známa. A přesně tady, how about new historic camos prostě, a takových komentářů byste tady našli víc. Já nevím, proč VGčko prostě neudělá takovýhle prostě kamufláží hezkých víc. Půjde díky za pátý měsíc, děkuji, děkuji moc. Jo, a to vypadá prostě sick tady to. Tohle je legendárka na uh, TL7, což je tank, který jste mohli vidět, teď se testoval se strama. Uh, pravděpodobně se nějak brzo dostane do hry, má taky prostě, nevím co to je za legendárku, absolutně nechápu. PBR, proč je to? Což je i důvod proč ho dneska hrajem. PBR S75, kterou jsem už koupil, nějaký nový attachment zase. To toto, co tady, to tam lítalo na tou P5 heavy, no je toto, to, tady je toto. Why? Nějaký PBR tanky, tohle to vypadá jako... Tohle to vypadá jako PBR... Jako PBR, podle mě T37. Kolik to má koleček? Pět? Asi jo, že? Klidně. Bude ono. No, takže PBR tohle, nějaký úplně nový tank, který kámo reálně absolutně nevím, co je. Nevím, nevím. Jako, vrátím to tam ještě. Jako, je to ruský asi, nebo, je, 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 já fakt nevím, ale prostě nemá to třeba absolutně žádný weakspot. Takže v Halldownu to potkáš a řekneš si, ha, ja, tak jsem dohrál no. Nebo nevím. Tady ten vzor. PBR, PBR. Teď 42 Fearless, která je teďka v rankerech. Ty nový tanky s Kamama. Nějaký event, velikonoční event. To je event zase na, uh, na toho sceptra. Hm. Jo a tohle to co jsem pochopil, chat, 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 chat. A to je actually celkem cool. To je actually celkem cool. Ale tady toto je garáž attachment, protože Jak je hned vidět na tom dalším klipu. Ne to je pattern. Tě, jenom dokončím myšlenku, budou garážový attachmenty, budou garážový attachmenty, prostě v garáži si budete moct takhle vyzdobit garáž. Why not? Ale kámo, jakože proč ne? Ale prosím tě, můžeš mi rycísku jakoby říct? Koukej, já se tady jako to tu otevřu pro tebe. Chceš mi říct, že tady to je pattern. Jakože jsou si ty tanky podobný. Jakože jsou si podobný, ale... Práško, to není petem. Ten PBR tank je T49 cestok věží. Kámo, není, protože 49 má PBR. Práško, dívej se. Hele, sleduj, jo? Ok, Jo? To není ten stejný tank. Kamo, kamo, není to ten stejný tank, chápeš? Tady to je stoková, 40, tady, tady to je stoková PBR 49 teďka in-game. A tady to, jakože by byl, jako PBR, PBR, nebo? Hm? Huh? Kamo, kamo, není to devítkový pattern? Není to devítkový pattern, protože devítkový pattern je ve hře PBR už a vypadá takhle, chápeš? Skápeš? To bude nějaká T37 nebo něco takového, protože i 49 i Patton už jsou ve hře PBR. To znamená, že... Nebo to je nějaký prémiák, já nevím. Jako to je celkem whatever. A kde jsme, kde jsme skončili? Toto garážový, garážový attachmenty, 40 fearless a ještě něco zajímavého? Jo, ty nový battle cally. Což je cool celkem. Tady to se mi líbí. Bude intu intuitivnější, mnohem jednodušší uh, markovat. Žil stokový toho něco takového? Nějaký hroty? Ne, vůbec žádné hroty. Ale to. Uh, takže tak, toliko uh, k novinkám in game. Asi celkem jako zajímavý. Jsou tam cool věci. Nevím, ty legendárky jsou prostě, nevím, prazláštního chu. Nevím, co si o těch legendárkách musím myslet. No anyway, to by byly news. A jdem tady na to. Jdem, jdem, ty. Řa, ža, ža, žan, Pokud vám nestačí uploady tady na hlavním kanále a chcete vidět víc blitz contentu ode mě, tak přesně pro vás jsem založil nový kanál, kde budou pravidelně vycházet videa, který se nedostali sem na hlavní kanál. Budu moc rád, pokud i na tenhle kanál hodíte odběr a pomůžete mi v jeho růstu. Předem díky.